Dámy a pánové, já vás vítám u videa z herní série World of Tanks. Doufám, že si videjko užijete, počilujete a enjoy, jdeme na bitvu. GVS to... A jo, zatím, čau čau, švero. Že tam se rozstřeďáci. Tak nic. Jak se minout? Kam to probil? Ty vole, už je ten Heber do mě, tady ještě ucha. To je prostřeleno, dobře to má uhlovaný.
Dobré. Hergot. No. Tak to by bylo přetahování se 90. Good night, zmrde. Dámy a pánové, doufám, že se vám videjko líbilo, tady to aktuálně pro dnešek zapíchnu. Nezapomeňte hodnotit, komentovat, dát odběr a na viděnou u dalšího videa.